Takže, co se dějete u tohle toho videa, dneska to máme unboxing fidget spinnerů od fanoušku, je tu se mnou Pavel, Discount z kanálu Tam. .cz. A fanoušci nám poslal nějaký ty spinnery. Ano. Tak, jdeme na to. Krištof mi to nabít, že veme to, tak bohužel, ale nemusím se dočkat, jo, takže krásně, ten taky, hezky, že jo. No a teď pojďme na každý z každej, jsme si vybrali nějaký spinnery. Já si zatím ho trošku svůj. Kunda. Tak. Já tu mám růžovej. Ne, prosím vás, já nejsem to, jo, nezašli to, prostě mě se líbila ta barvička. Tak se jmenuji pustit na to, teď budu. Teď chceš. Teď já vám ukážu, jak si dneska balí holky. Takže když prostě jste v restauraci, tak si kliknete a řeknete, vezmeš si mě? A dal ty ten spinner, on řekne, ano! Já se toho spinneru bojím, on mě pořád žesá, kurva! Čínská výroba. V tom je hřebík do píče. Ahahahu! Já to za ty zatím pohlídám. A já to se já si to neberu, jestli fuj. Ahu! Teď vám jak se řeknu. Máte rádi Čínu? Takže počítám Čínu. Máte rádi English, neboli USA. Já ne, protože je tam Trump. Ale přesto jsem si musel koupit takovej hezký spinner, který tady nemám. Mám ho doma, ale od fanoušku mi přišel tenhle krásný spinner z USA. S vlajkou USA, můžete jí vidět, že jo, tady. Tak jo. No. Super. A my jsme se s Krištofem domluvili, že jo, že uděláme takovou výzvu, který se z spinnerů vydrží nejrychleji. To se bojíte si dostačit. Počkej. To se bojíte si dostačit. Tady, prosím, abyste nám to viděli, máme tu 6 zájemců o výhru v hodnotě 0 korun českých. Tady na to. Tady na to. Opět, jo.
počet zájemců o výhru v hodnotě 0 korun českých a převedeme to na eura a to je 0 euro. Když jsi bylo euro? Koukám, že červená už, můžete vidět, že červená už dojíždí. Tady, vedle. Červená už došla. Nám napadla. To je historický. A USA taky dohrává, máme tu čtvrtfinále. Růžová už se taky dohrává. Růžová růží. Ale maskačovat se taky pomalu dojí. To je napínavé. Víte? Růžová, bohužel nevyhrál. Růžová už dojíždí, můžete vidět, že už to točí jen tak tím. A máme tu finále, tam nevadá. Žlutá versus zlatá. Ta žlutá vyhrála, dámy a pánové, to je historický moment. První lize z fidget spinnerů vyhrála žlutá, žlutý spinner. Výhru v hodnotě 0 korun českých a 0 euro. Nemáte 0 korun českých a 0 euro. OK, tohle by byl, jo, vlastně to. Tohle by bylo to video, všechno. A zatím, čus.